Ahoj, dobrý den, je tady další týden živě, se mnou, s Davidem. Dobrý den. O čem si dneska budeme povídat? No to já nevím, jestli jako dojde na to povídání, tady máme i důležitější práci třeba. Acquiring position. Lock on established. Musíme bránit portály přece. Downloading latest intel package. Máš nějaký L3 XMP výboje? Nevím, ale jdu útočit. A nemůžeme. Hele. Je, já mám XMP, útočím. Ale on tam měl nějaké štíty docela vysoké, já jsem úplně bez energie. A sakra. Tak možná budeme muset jít ven a hacknout ten vedle, na který nedosáhneme. Jo, jo. Zjišťuju, že tady mám špatný dosah. Ale napadlo mě ještě možná, že bychom to nechali až na pak a ještě něco tady řekli, ne? Ať když už je ta neděle, tak oni budou rádi, že jim něco řekneme zase. Ale výjimečně. Výjimečně, dobře. Třeba něco o seznamu, o Google, z klasika, zase ne? Seznam, zase Google. No dobře, tak jo, tak ty to portály zkusíme. Snad chvilku ještě počkají. Portály počkají a my jdeme na týden živě. No a začneme třeba tím Seznamem a Googlem a tak nějak vyhledávání v Česku. To je takové hezké téma. Ty koukáš úplně, jako kdybys netušil, o čem se budeme povídat. A přitom jsme si to připravili dopředu. Připravili jsme si to vyhledávání v Česku. V týdnu představil Google svůj Zeitgeist zase po roce. To je ten žebříček nejhledanějších termínů a největších skokanů. Já bych jenom se podíval na ty nejhledanější, tedy když jsme u toho. No tak to řekni. Tři nejhledanější termíny jsou naprosto nudné. Jsou to překladač, YouTube a Facebook. Ale na tom je nejkrásnější ne to, že lidé vyhledávají Facebook. Protože oni ten Facebook nevyhledávají. Tady Facebook nebo YouTube je na těch prvních příčkách proto, jelikož lidé dneska vyhledávají už adresy, už nezadávají ty konkrétní přesné adresy, ale prostě když chtějí přestoupit na Facebook, tak prostě zadají do adresního řádku Facebook, enter, on se použije vyhledávač. No, prostě se opouští od používání internetových adres. Ano, já taky už nezadávám www.facebook.cz. Prostě jsou jenom názvy webů a ty se prostě zadají do adresního řádku a já si myslím, že teďka ještě chybí ta funkce, že když takhle to uděláš třikrát, tak už potom ten prohlížeč bude vědět, že už ani nemá výjíždět ten vyhledávač, rovnou tě tam hodí. Třeba ten Chrome v tom adresním řádku, on ti na prvním, v tom drop-down menu, v tom našeptávači ti zobrazí třeba tu adresu, protože ví. Ale už tam musíš tou klávesou přejít a to já už neudělám. Já klepnu na enter a jsem vyhledávač a klepnu na ten první zerek. Celkem často se mi stává, že v Google tím pádem vyhledávám Google. Google říká se, že tím pádem vybuchne svět. Ale nevybuchne. Ano, ale takhle to vlastně bylo, nebo takhle se smálo třeba, že jo, že v seznamu nejvyhledávanější slovo právě Google nebo podobně. A že teda uživatelé jsou úplně blbí jako v tom seznamu, a jako ti, co používají seznam, protože tam vlastně zadávají ty adresy do toho vyhledávacího pole. Já myslím, že ono to tak ano bylo, že za internet se považoval vlastně vyhledávací polo seznamu. Ale teďka se to, bych řekl, už tak nějak přelilo. No, že jako na Google platí to samý, jenom úmysl. Akorát, že na Google nehledáme seznam, ale ten Facebook. Že? Tak. Že už je to v podstatě úmysl. No, nicméně tady ještě takový zajímavý přerod, co se týče toho Google, že jo, ten Zeitgeist ukázal, že už to zdaleka tak nějak není taková ta síť, jak jsme si říkali, nebo ten vyhledávač, který používají ti vzdělanější. Jako, víš, takový to, tak to kliše, koukání z hora na Google, ten seznam. Ty jsi ten seznam, taky ten balík zvenkova, Google, rozumíš. rozhodně ne, protože tady se stačí podívat právě na ty skokany, což je ten skutečný Zeitgeist, ten duch doby, protože skokan to je termín, který v tom roce vystřelil a za pár měsíců se na něj zapomene. Takže definuje konkrétní dobu. Takže kteří lidé, co jako nás tady... Já to řeknu tu desítku od spoda, protože to vyprašil se dobře. Volby 2012, to jsem si říkal. Jo, to je desátý místo, čekal jsem, že to bude jako na vyšších pozicích. Jo. Anonymous, což je zajímavé, že lidé se o to zajímají, chtěli vědět, o co jde. Pak Prima Play, Prima spustila svůj portál, tak všichni chtěli vědět, kde je. Ano, šéfe, ne? Ano. Taky. Zergrush. No tak to je v podstatě ten easter egg Google, že jo? Ano. Skrytá hra ve vyhledávači, takže ta se asi chytla i u nás. Zergrush, zadejte do vyhledávače v jakémkoliv prohlížeči. No a budete tam bojovat s očkama. Pak je tam
Hoverse, tak to se nedivím, protože to jsem tam dal taky do toho vyhledávače. Vůbec jsem netušil, o co jde. Já taky ne, tak to řekni. A to je nějaký simulátor chování koní. Jako. Ale to je na 6. pozici. Ale řekni mi, že asi mezi koněři to je jako hodně. Ano, ale jako mě to zajímá, já se snad nainstaluji nebo spustím, protože jako simulátor koně jsem ještě nehrál. To je jako dobré. No, na 5. místě Hlas Československa. No, už to tak nějak začíná. Ani nevím, že to bylo letos. A to byl? Ne? Nevím, už se v tom ztrácím. Bude, ne? Nebo? Hlas Československa. Počkej, si to pletu ze Superstar. No já taky, já už teď nevím, co je Hlas Československa totiž. To bylo něco podobného, ale ono to myslím jelo na jaře. Aha, tak to mi se úplně minul asi. A teď se to jmenuje, no nevadí. Víc, na čtvrtý příčce, v každém případě je ČT4, protože olympiáda. A lidé zase, nehledali olympiádu, ale chtěli přejít na stránky ČT4, tak dali ČT4. Ne www.čt4.cz, ale prostě ČT4. Jasně. Třetí místo Diablo 3, vyšla třetí verze po dlouhých letech. A úplně nejvyhledávanější. Albert Einstein. Ne, pletu si to Farma na druhém místě. Ale Farma. Jo. Že lidé hledali, kde ta farma je, stránky té hry. Teďka by to chtělo říct ještě, co to je. Jako. No farma je reality show, no byla reality show. No prostě zavřete lidi do farmy někde v Beskydech, oni se tam hádají a řeší vztahy. No. Vyvolení po 10 letech. No, nebo, na farmě s kozlíkama. No. Zabili tam prase. Jo. Ano, a na prvním místě pozor. Teď bude, už bude ten Albert Einstein. Nebo něco jako... Kvantová fyzika. Teorie strun. Ano. No. Ne, tak je to něco poměrně podobného, dá se říct, protože tady to taky nechápu, stejně jako tu teoristu. Já to koukám a je musím to, se smát. Je to taky reality show? A ty přemýšlejte, jo, jaký reality show byl. Je to reality show 3-4. Hotel Paradise. Tak já vím, že slov. To bylo na té primě. Já to taky vím. Já vím, že to tam bylo v noci něco tam. Tam nějací lidi tam byli. Ale nechápu, že to je tak populární, že to fakt lidi na českém Google takhle nejvíc To je prostě, tohle nás definuje v roce 2012, jo? Optikou Google, který má. Takže Hotel Paradise, trhu. Farma, Diablo 3. Hotel Paradise, kde prostě byli, ještě teda připomeneme, byli tam zavřeni takový... oni byli někde zavření taky v nějaké farmě, ale ano, někde ale v tropech. To. Tvrdilo se, že polovina z nich byli v podstatě pornoherci. Aha. Protože možná v té reality show samozřejmě šlo o to, že tam na pokojích spí páry a oni se střídají. Jo. Takže to dopadne. Že? Takže kolik dětí z toho vzniklo? Z jako toho? Byla to reality show, která jela po 22. hodině. Aha. No, takže to je vkus českého národa na internetu. Výborný. Ještě data ze seznamu nám jako nedošly ty souhrný za rok, že jo? Zatím a tam ne. Ono to přichází tak nějak každý měsíc, on teďka mají seznam odloňka. Když si dáte do Google ano. nebo do seznamu, seznam skokani, tak vám vyjede poměrně hezká statistika od seznamu, už se pochlapili, ale jsou to měsíční výstupy, nemají roční zatím. A tam je to takový celkem rovnoměrně. Ale zase krásně vidíš aspoň v ty měsíce, co se děje. No. V tomto, když bych měl něco podobného, nějakou podobnou službu najít na Google, tak je to Google Trends, taky dejte do seznamu nebo do Google. Google Trends. Jinak se tady dlouhá léta neustále bojuje, že seznam Google, kdo je lepší a který vyhledávač se používá víc. A mě nejvíc bavilo na anketě Křišťálová lupa, kterou jste tady rozebírali minulý týden s Pavlem, právě ten souboj Google Seznam. Mm-hmm. Organizátorům to už ale přišlo nudné, protože ono to jednou vyhrál, myslím, Seznam, pak Google a pak po druhé Google. Ale bylo to furt strašně vyrovnaný takže už je to jako nuda, že se tam hádá jenom dva. Tak to zrušili a teďka teda nevíme, co pro tento rok, jako kdo je zrovna jako víc na koni, ale každopádně to bude stále strašně moc vyrovnaný a myslím, že ještě dlouhá léta to tak vydrží. Určitě je to vyrovnaný a já si myslím, že ono se to z toho takového toho primitivního boje mezi vyhledávači se to přesouvá do té vertikality, to znamená, že ty dvě nebo firmy... horizontality. Nebo vertikality, jak se říká o těch vertikálních vyhledávačích, tak asi přebírám tu terminologii. Takže oni bojí už na těch jiných úrovních mezi sebou, jo? Jako já myslím, že nuda srovnávat ty dva vyhledávači, no tak prostě vyhledávají. Ale je tam mnohem hezčí nebo zajímavější pohled třeba na ty mapy, jo? Kde si myslím, jako, že za Googlem stojí prostě ten ekosystém a to globální pokrytí a to API pro programátory, všichni to používají. Ale když prostě půjde člověk jako na toho lokálního uživatele, který prostě chce vidět, kde je ten bezděs, jak se tam dostat, tak prostě nemá tady nikdo
nárok konkurovat Seznamu. Ten má obrovský nárok. Co se týče map, tak tam určitě a hlavně mě se na tom nejvíc líbí rychlost aktualizace, protože jak Pražský okruh, tak Brněnský tunely, ano. Okamžitě to tam bylo snad pár dnů poté, takže tam je to vidět na těch velkých stavbách, ale ono to pochopitelně funguje ano, i v těch ano, menších. Ano. Přesně tak, ten lokální rozměr, to je vlastně ta achillova pata velkých globálních firm, protože samozřejmě Google může nabídnout třeba skvělý Street View, který je kor u nás, kde máme v podstatě 100% pokrytí, úplně dokonalý, ale prostě když... Stejně tak, může ten Seznam pořád ještě ní. A přesně tak, a lidé řeknou, a proč ten Google nemá turistický mapy, no tak pro něho by to nebyl technický problém, ale jde o to, že samozřejmě v Americe turistické mapy tady ty naše neznají, to v podstatě takové to lpění na podrobných mapách, to funguje jenom tady, možná na Slovensku a ještě v alpských zemích, ale klub českých turistů je globální fenomén a to nikde jinde není. Takže jako, kdybyste řekli v Google, v centrále, my tady v Česku... Máme takový lidi, kteří chodí... Ano, tak oni by to nepochopili, protože oni prostě dojedou do toho národního parku autem a tam jdou těch 500 metrů nějaký ten trek. Jo? My jdeme tady do hor. No, tak to je... No tak to jsou mapy, ale teď vlastně Seznam do toho začal šlapat. Zrovna vyšla teď koncem minulého týdne taková zpráva, že se teda Seznam vrací ke kořenům a že chce teda nabízet vlastně ty služby, které usnadní těm uživatelům jako ten pohyb na tom internetu a to využívání, ten základ toho, co potřebují vlastně na tom internetu. No oni chtěli, ale tak nějak chápeš, jo? Se to tak začalo rozmělňovat, dělali krávovinky a všechno se to tak zesložiťovatilo. A výsledkem jsou právě třeba teďka ty nový redesigny těch webů, což už na první pohled tě prostě zaujme tím, jak je to strašně triviální, jednoduchý a přitom funkční, takže nad tím přemýšlí a tak nějak se vrací, stávají si podle mě zase docela cool značkou, tak jak tomu bývalo vždycky. Myslím si, že už třeba i takhle z pohledu těch geeků a tak, kteří právě říkají jo a Google a takhle koukali na ten Seznam, tak si myslím, že se to pomalu daří vracet tak nějak zpátky. Určitě a já si myslím, nevím jestli je to pravda, ale taky jsem zaslechl, když vycházely třeba osmičky, že prý Seznam plánuje nějaké apky nativní do osmiček, což je taky jako docela zajímavá cesta, poněvadž zase já nechci zase vracet k těm mapám, ale dneska, když si koupíte osmičky a spustíte to metro, tak tam máte vlastně Bing mapy, které jsou docela hezké, ale známe jejich pokrytí v České republice, tady ta použitelnost je skoro nulová. A když by tam uvedl Seznam svoje nativní apku se svými mapami, tak může zajímavě konkurovat a prodávat tady tyhle produkty právě skrze to metro třeba. Já myslím, že on se může na Microsoftu Seznam pěkně svést, protože Microsoft tady má právě, co se týče těch českých služeb, celkem mezery, protože Bing se tak jako... jako zaprvé nepoužitelný, ale neexpanduje právě ven ze států tak vehementně, jak třeba to dělá Google, je ten Microsoft, je v tomto trošku zabržděný a nejsme pro něj natolik atraktivní trh. No a už se to ukazuje u telefonů, že jo, ve Windows Phone můžete na tlačítku lupa, že jo, takový to nepoužitelné, protože tam byl vždycky jenom Bing, tak teďka už si můžete vybrat vyhledávání na Seznamu a taky tam mají apku pro mapy, takže myslím si, že právě třeba Windows Phone může Seznam posunout dál a může to být i u těch osmiček. Přesně tak. A určitě si myslím, že by mohl Seznam udělat i, když se bavíme o tom metru, nějaký nativní poštovní klient, poněvadž tam ten poštovní klient v podstatě pracuje jenom se synchronizací z těch velkých cloudů, jako je Google, Exchange a tak dále, Seznam tam chybí. Takže tady je takový jako velký prostor, lidé si koupí notebook, spustí to. Já vím, že mnozí čtenáři, diváci teď řeknou metro je škaredé, no ale tak já teď pracuji s tou druhou polovinou, která řekne, je to hezký. A tam má Seznam velký prostor k nějakému rozvoji, objevování nového trhu, protože jo, jakože se může přesouvat z té mobility zase na ten desktop. Jinak ještě úplně tak nějak závěrem, co mi u Seznamu zatím tak nějak chybí do té mozaiky jeho služeb, to je takový ten klasický cloud, protože teďka můžeme pozorovat všude na tom trojlístku Google, Apple, Microsoft, jak každý má teda že, tu svoji e-mailovou službu, teď k tomu můžeš mít nějaký ten kalendář, kontakty a k tomu něco, kde si uložíš vlastní věci, jako nějaký ten svůj píseček na soubory, odkud to pak zase můžeš různě editovat a podobně. Takže Seznam má e-mail, taky tam můžeš mít různou takovou zprávu, ale chybí mi furt to zastřešující. A řekl bych, ano, že by nemuselo dlouho trvat, aby se něco takového objevilo. To by určitě nemuselo, kalendář tomu chybí, poněvadž opravdu dneska, když se člověk rozhoduje, ano, můžu si pořídit ten e-mail od Seznamu,
No ale když mám Gmail nebo tedy třeba ten Outlook.com dneska, tak tam mám ten komplet, jak říkáš, mám tam ty kontakty, kalendář, je to synchronizovaný do těch všech mobilů, funguje to společně navzájem. Seznam tohle nemá. Takže jo, ale já si pamatuju, že když jsem se s nimi bavil, tak oni by to asi chtěli, tam je otázka, jestli na to mají ty prostředky technické a tak dále. No, já bych chtěl od nich i synchronizační disk, nějaké úložiště. No však, jako i o něčem takovém se tam dříve jednalo, že by to nějak fungovalo i v rámci toho e-mailu, uvidíme. To jsem právě měl na mysli přesně, že by to bylo včetně toho úložiště na obecně na soubory a podobně. No. Ano, prostě vytvořit ze seznamu skutečně ten, protože seznam se říká, že seznam je takový ten český Google, neříkal se tomu dřív. Ale nemá, jak říkáš, přesně tady ten náběh na ten cloud. Je takový jako konzervativní, co se týče té nabídky. On je konzervativnější a má spíš třeba odbočku zase do médií a podobně. Ano, jako že opravdu se snaží dostat co nejvíc z toho lokálního, protože to pochopitelně Google dělat nebude. Ano. Ale myslím si, že to by mu i prospělo, kdyby takhle jako se rozšířil. No uvidíme, jak to uvidíme. No a ještě bychom v té druhé části mohli zmínit jedno téma, které je hodně aktuální a přitom jsme si o něm ještě nepovídali, přitom je takové povídavé. Zkus hádat. Ingres. Ne, k tomu až potom. Ale zkrátka dobře, svoboda internetu, jo? Konference v Dubaji a tam ta telekomunikační konference, která by měla... Ta se jmenuje VECIT. Ano, rozseknout to, jak bychom se k internetu měli nadále chovat. Já si zkusím vyhledat VECIT. O této konferenci teďka proběhla... A píše to, že ne, že nesvobodný internet nemůže znamenstat. Nejde, už to nefunguje. O tom bylo teďka hodně napsáno i ve všeobecně zpravodajských médiích, že to je taková jako hrozba pro svobodu internetu a podobně. Protože... Ta ITU, což je nějaká ta mezinárodní telekomunikační unie. Pořádá tuhle tu konferenci, na které se budou týden nebo 10 dní dokonce. No, skoro 14. Nebo 14 dní, 10, no. 10 dní radit. A chtějí tam nějak jako vymyslet, zdali by mělo smysl nastavit nějaká taková pravidla pro řízení, nebo jak to nazvat, internetu. Protože tady... Tato unie vznikla proto, aby se vůbec stanovily standardy třeba pro telegrafy kdysi dávno, pro telefonní spojení a vůbec třeba i bezdrátové sítě. Takže jako ono není úplně od věci, že si na to sednou a dává jakousi logiku toho, že tady je něco nového, nějaký internet a že se teda budou bavit o tom, co by se s tím dalo, přesně nebo mělo, tak. Nebo nemělo dělat. Mm-hmm. Samozřejmě jedna z těch hrozeb, jeden z těch nápadů některých těch zemí, které se toho účastní, je, že by se to mělo nějak regulovat a podobně. A z toho vznikají ti bubáci a ty alarmující články a podobně. A také třeba petice Google, která říká, nechceme omezovat internet. Ano. Takže to byla taková osvěta pro začátek. Ano, a já budu pokračovat v osvětě. Tam je totiž problém v tom, že ten svět se strašně změnil. Že jo? Před 20 lety internet, to znamenalo Amerika, a pak dalších, teď jsem chtěl říct něco z prostého, ale prostě dalších pár druhů, malých těch sítí, ale všichni se v podstatě propovali do té Ameriky, která to organizovala. Všichni ty organizace jako IANA, ICANN, to byly organizace v podstatě organizované ministerství americkými, dneska už se relativně osamostatnili, ale jsou to americké společnosti, kde ten historický vliv na ten americký establishment stále platí. No a teď nám tady rostou ty nové protipóly, jako Rusko, Čína, a oni říkají, jako Čína, my jsme největší internetový trh a my o něm chceme taky rozhodovat, chceme to organizovat. Oni samozřejmě mají zastoupení v těch ICANNech a spol, ale chtějí prostě mít větší vliv, protože dneska ovládat internet, to je otázka geopolitiky, že jo? To je politický vliv a prostě vliv na tu ekonomii a na všechno. A toho se pak samozřejmě bojí právě tento Google, poněvadž tady vznikly třeba takové názory, že bychom mohli internet trošku zdanit, když můžeme tahat penízky ze všeho ostatního, tak proč ne z internetu. Čili některé země chtějí třeba prosadit to, že bychom platili přes hraniční daň. Protože internet to je vlastně bezcelní prostor. Že? Služba pak, když je v rámci legislativy dostupná všude, tak tam je prostě všude dostupná za nějaký ten bakšiš. Ale některé země chtějí nahrnout třeba to, že takový YouTube, když bude dostupný v Rusku, tak bude platit daň v Rusku, aby byl dostupný v Česku, bude platit daň v Česku a tak dále. A vy, když spustíte nějaký globální produkt, tak se vás to bude týkat taky. No.
Takže ono to na jednu stranu jakýsi smysl a logiku má, byť se nám nelíbí. Mně se to taky vůbec nelíbí a vůbec jako bych to nechtěl, ale zase na druhou stranu se lze chápat tak nějak tyhle ty snahy, protože v tom jsou nehorázně velké peníze. Rozhodně. Teď především. A jak myslíš, že to nakonec dopadne a co se stane teďka po té konferenci? No tak s těmito tlaky nesouhlasí americký establishment, nesouhlasí s tím de facto aj Evropa, ale tam jde o to, že Evropský parlament a vydal tedy rezoluci, že ne, nesouhlasí s tím, ale to je rezoluce, která o ničem nerozhoduje, záleží na těch členských zemích, které jsou součástí těch delegací. Samozřejmě i komisařka Kroesová taky řekla fuj, nebudeme nic měnit, internet funguje, tak proč bychom měli něco řešit. Ale nakonec, jak to dopadne? Takhle, ono trošku se teď dělá bubák z toho ITU, ale to ITU, ta telekomunikační unie, ta nemá žádné pravomoci. Přesně, tam jde jenom o to, že prostě ty delegace budou všichni pospolu, budou tam prostě budou si povídat, pít kafička, latečka. A u toho se mohou domluvit prostě na těch změnách. Takže to ITU samo o sobě, to je neškodná organizace. Přesně. Ale jde o to, že oni budou společně a teď budou hledat ty cestičky, lobovat. Tam je úplně nejnebezpečnější to, co vymyslí teda Rusko s Čínou a pokud tyhle ti dva teda si něco navrhnou a tak nějak jako na tomto ITU jako to přednesou a zjistí, že je to dobrý nápad jako z jejich pohledu, tak se potom můžou do svých zákonů a své byrokracie to prosadit ve svých zemích. No a jakmile bude něco platit v Rusku a v Číně, tak už je to opravdu velký trh. Ano. A při představě, jako že by Čína rozhodovala nebo zaváděla nějaké nové standardizované regulační praktiky, no tak to je úplně tristní. Čína, která má svůj čínský firewall a jediný, co umí, je blokovat internet, aby rozhodovala o internetu zde v Evropě svobodné, no tak to by mě teda fakt urážilo. Takže tady jediný vlastně nebezpečí pro nás, co z toho je, že třeba bychom mohli mít časem jako menší dostupnost ruských a čínských webů nebo služeb. A to mě opravdu velmi trápí. A tak nějak já si myslím, že se ještě dlouhá léta klepat, nic nebude měnit na stávajícím fungování internetu, alespoň co se týče amerického, evropského nebo australského kontinentu, co se jako týče. Ale je v tom strašně vysrvatelný v posledních 5 letech, jako ten trend. Jo? Když jsme tady se bavili někdy na začátku před těma 3 lety, nebo když jsme začínali, tak jsme to neřešili vůbec, nějaký svobodný internet. To nebylo. A teď v posledních 2 letech, já mám pocit, že to je každýho půl roku něco. Jo? Pořád, copa, pipa, teď tady ten WC, jo, teď už bude příští rok zase něco, pak to. No, bude to stoupat, ale jsou tady takový, jako bych řekl, i jako dva směry. Jedny takový tyhle ty až, jak bych to řekl, světový, jako kdyby nadnárodní ty snahy fakt úplně těch velmocí o tu globální kontrolu. No a pak ze spodu jdou takový ty byrokratický čachry, což jsou různý takové ty přílepky k zákonům a podobně. Jakože ta lokální byrokracie se snaží o ovládnutí tady toho našeho písečku. Takže to jde z obou stran a ty tlaky budou sílit určitě. Na internetu se točí strašné miliardy a státy si stále častěji uvědomují, že třeba zvláště dnes v době krize z toho nemůžou vytáhnout jako dostatečně velký bakšiš. A taky jako jsou tady třeba i, já se vždycky snažím v tom najít třeba i nějaký ten smysl nebo nějaký to, proč to vlastně dělají a snažím si vnutknout, že to nedělají jenom pro vlastní nějaký jako užitky, tak jeden z důvodů je prý taky, že tam můžou unikat černé peníze, že jo, nebo že můžou, v podstatě typicky, že jo, sáskařství a no ano, ale tak to je typický argument, no tak najdeme si nějakou, že jo, nějaký důvod, jak to prosadit. Já si myslím, že prostě ten internet je takový fenomén, který se nedá jako s ničím jiným v tom životě, v té společnosti srovnat a jak mi ho začneš takhle svazovat, tak to přestane fungovat. Ano. Říkám, naštěstí je, jako není centralizovaný. To je jediný štěstí a záchrana, takže si myslím, že oni ty snahy tady pořád teda budou, ale nic s tím moc nezmůžou a i když třeba se tady něco utne a potom tady bude nějaká restrikce, tak budeme z toho smutní a všechno, ale když bude člověk chtít, tak si vždycky cestu. Dokud bude legální VPN tunelování a proti servery, tak vždycky to bude fungovat. A jakmile u nás někdo tady začne prosazovat nějaké blokace VPN, tak jsme v Číně tím pádem. No.
No, takže jako si myslím, že nakonec to zatím tak černě nevypadá, že z té konference bychom nemuseli mít zase takový strach. Určitě je to z velké části nafouknutá mediální bublina, to samozřejmě ano. A my vás pak budeme informovat na živě.cz, teda až ta konference skončí. Jestli budeme dostupní. Teda. Jestli teda budeme v Číně a v Rusku dostupní, nebo jak to teda dopadlo a co by se z toho mohlo vyjevit dál. Tak. Jo. No a já myslím teda, že už je čas. Myslíš, že ten portál, já ho zkusím hacknout, jestli už tam jsou nějaký nový rezonátory. No, protože už jsme se... No, vida. Kolik tam je teďka? Tam jsou... trojky, dokonce L4, ale na to já nemám ještě. To já mám málo, ale musím slyšet APčko. Ale musíme prostě jít a pozbírat nějaký XMPčka, protože já už jsem bez munice. Jo. Takže se mějte za týden, ahoj, a my se jdem bavit trošku.